Dobrý den. Máte těžký život a nic dobrého vás nečeká. Takže bych tady pro vás měl malý dárek. Dárek? A jaký? Ale jenom jedno. Buď housku nebo os. A vy si teď jenom musíte vybrat. Proč je ničíte, když je nechcete? Dal jsem vám na výběr, pane? A vy jste si přece vybral. To vy jste je nechtěli. Nikdo z vás.